Senátor Jan Veleba objíždí svůj volební obvod Chrudim Havlíčkův Brod a tento týden zamířil do obcí a měst s koňským povozem. Využil tak dle svých slov nápad a nabídku svého slovenského kamaráda Stano Becíka, který koňský povoz zapůjčil a dokonce kočoval spolu se senátorem. Senátora Jana Velebu mohou lidé na Chrudimsku i na Havlíčkobrodsku potkat od úterý 14. do soboty 18. července. Jde o pokračování a zároveň zpestření cest Jana Veleby po volebním obvodu. Jak sám říká, je už téměř v polovině svého senátorského mandátu a rozhodl se zopakovat to, co již podnikl ve volební kampani. Tedy, že navštívil postupně každou obec a město, pohovořil s obyvateli a zastavil se ve vesnických prodejnách, ve firmách, u starostek a starostů. V minulých týdnech absolvoval senátor první část své letní jízdy po regionu, zatím automobilem. V týdnu tomto se již vydává do měst a obcí s koňmi Stano Becíka, bývalého ministra zemědělství na Slovensku. Jak sám senátor Veleba dodává, z kozlíku koňského potahu to bude úplně něco jiného a zajímavý úhel pohledu. O tom se přesvědčil hned v úterý 14. července, kdy v ranních hodinách vyrazil povoz ze svého startu ve Svobodných Hamrech. První zastávkou na senátorově cestě bylo Hlinsko, kde byl Jan Veleba se svým doprovodem před 10. hodinou přivítán před radnicí starostou Miroslavem Krčilem. Tak já jsem se rozhodl, na podzim budu mít polovinu svého volebního mandátu, a já jsem se rozhodl, že znovu objedu, tak jako v senátní volební kampani na podzim roku 2012, celý svůj obvod. To znamená vesnici od vesnice, obchod od obchodu, vesnici od vesnice, obchod od obchodu a tak. Takže dělám to autem, mám už polovinu za sebou a když jsem potkal asi před 2 měsíci svého přítele, bývalého slovenského ministra zemědělství Stano Becíka, a vyprávěli jsme si tady o tom, tak on říká, já dojedu s koňma. Protože on jako ministr zemědělství projel část Slovenska s koňma a propagoval slovenské zemědělství. No a slovo dalo slovo a výsledek je ten, že včera přijel a do pátku budeme jezdit každý den, od rána do večera, každý den trasa tak kolem 30 kilometrů a dneska jsme zrovna v Hlinsku. V průběhu roku Jan Veleba v regionu pravidelně navštěvuje především představitele obcí, ale například i významné zaměstnavatele. Při své cestě propagoval senátor Veleba české potraviny. Uzeniny a medovina, kterou byl senátor před radnicí pohoštěn, jistě od českých výrobců byly. Od radnice poté senátor Veleba vyrazil s koňským spřežením do města, kde na několika místech pohovořil s místními obyvateli, kterých však v ulicích vzhledem k vytrvalému dešti příliš nebylo. Když to zhrnu, tak mám z toho velice dobrý pocity, protože lidi nebo voliči nebo občané velmi příznivě reagují na skutečnost, že nejsou žádné volby a se neucházím o žádný hlasy, ale já to dělám, protože mě to zajímá, že mě zajímají prostě jejich názory a takhle jako se toho dozvíte úplně nejvíc.